can't call them. My solution is polluting us. Quick to shoot them. Lipní, kriminálka Lipní. Lipní. Kriminálka Lipní. Lipní, kriminálka Lipní. Co dělal ty vlastně, než se tady založila? Co jsem dělal já? Jsem byl takový menší, jsem se tak hrál s různýma věcičkama a tak. Prostě, jestli něco říká MacGyver. No říká. Tak. To uchylák, což ty si všechno šroubovat. Jaký uchylák? Kurva. Co jsem byl já? Mám ti to všechno povykládat? To bylo tak. Potřeboval bych auto, nemáte auto? Nemám. Nějaký kus plechu, dráty, nemáte? Mám, na hromadě. Díky.
Čau, Indiane. Zdravo, Láš. Teď mu rád pomáháš všem. Čau. Čau, Špetu, čau. Co se přivádí k nám? Potřebuji rád. Dali Lášku. Potřebuju 10 flašek zubra. Modrý. A víš, to zrovna mám? ETV get. Já mám všecko. A ještě chcel bych uhlí. Uhlí? Uhlí. Ne uhlí. Uhlí. To bych taky potřeboval. To ještě nějaký ukázku, pojď. Teď si přinasadit druhý. Nasadši ani. Ej, ty to iglu máš nějaké nové. Mám šupa. Dobré, to upáčko. Nějak muchy ti tu licaju. To je zima, ne? Muchy mi tady určitě tady. Kde nemá uhlí. Uhlí. Tam mám, potřebuji. Včera jsem byl v Bauhausu. Jo. Tam jsem koupil karton uhlí, víš? Jsem si karton. Včera jsme grilovali. Ty flašky se hodilo, fakt potřebuji. Tak jo, co si budeš dělat? Molotovky. Jak? Molotov cocktail? Molotov cocktail. Kurva, to chtěl vyhodit do vzduchu, víš, pár lidí. Jasně, jasně. No tož pojď, já ti naberu nějaký ten uhlí. Uhlí. Mám kyblíky nové, víš? Tým? Jak jsem na jaře jsem dělal nový nátě, víš? Aha. Jo. Tak jsem měl tým Primovec. Ale toto? Kolik za to chceš? Kurva. Chceš. Co já vím? Co máš? Hej, tak dám ti 500. 500? 1000 dolarů. Stačí. No, jestli to ty, tak tak. Dobré, to stačí. Já bych to stačí. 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 Dobré. Dobré, jo. Vyrovnám se potom, jo. Potom se vyrovnám. Dobré. Ještě šožu. Pozví se. Čau, Indiane, zhulhaš. Ahoj. Který všem porád pomáháš. Já vím. No. Ahoj. Nezapomeň zavřít dveře, jo? Flašky. Kolik potřebuješ vlastně? 10. 10, jo? Ty si dáš? Ne. 2. 3. 4. 5. 7. 8. 9. 10. A jeden nás chceš? Jo. Nevadí. Čau. Čau. Nezapomeň zavřít dveře. Jo. Zavřít dveře. A stejně jak nezavřil. Čau. Sámu. Dám si maltu, more maltu. Na dvě cihly. To je na záchod, kurva. To bude barák. Čtvrtá, pátá cihla, more. Co mě teda kusá? To je na záchod. Kulatko. Kulatko, cechu, cechu. Cechu? Kurva, ten barák!
Čas. Kurva, to je barák. Žádl, dá to být. Protiatomovej kryt jsem si postavil. No, ne? Marmeládu. Ještě musím napřít. Mám tam ještě barfu. Je tam ještě barfa. Aj bramory tu mám. O kurva. Potřebuji